Nazdar psychiatrici. Stračníku. Tak. Uno, duo, tre. A vzadu nevidíte Máju. Myslím, že mám tady strojek. Uvidíme, jestli teda bude mít čas. Hajde, nebo Libor si řekl, a to nevíme, aby se mohli oholiti. No a stavím se pro Rena, kdy... Očičku. Počkej, ročinku. Potička. Když jsme zateplili tu přední stranu, máme tam desky kobercem. Počkej, ročinku. No jo. No a... To asi bude všechno dneska, jo? Ale nevidíte. Taky! Ne! Nech to být, taky ne! Demolici tohle ne! To je strojek. Jdu do vás a já jdu pro Rena. Pim pam pum. Adios! Astralista, necháme ji open. Víme, že sedí v totálu, v kompletosu. A jedna pět hezdiček se svojí láskou, kyšákem, ať se tam sedí. Bez bod. Necháme ji trošičku odpočinout. Pim pam pum. Ano, je to tady. Sandokan opět volal, chce tu nástrahu, nebo ty jedy. Nemůže pochopit ženské neděle. On je více za den, no. Bohužel to nemůže pochopit. My jsme dneska, co bychom udělali? Máme tady ty šrouby, ty jsi to ještě našel, takže můžeme udělat zateplit ten předek, tam dát koberec. A pokud teda někdo bude mít čas, to nevíme. Je takhle. Kdo bude mít třeba čas, tak se může oholit. Sandokan vlastně říkal, že, jak jsem mu to nes, tak říkal, že, nebo já jsem v autě, že se mu nechce žít zítra. Nemá jako tolik úplně času. Takže já 16 teďka. Až to ty vole. Takže to dneska asi bude kratší návštěvost na močku, takzvaně z vysoká, ta ať si tam sedí v kompletosu, ať si to vychutnává. To se bychom tam chodili každý den, že včera vodku a hnedka, co bylo první, otevřela hnedka. Jo, takže ať si tam sedí. Nebyl jsem ještě. Ať si tam sedí se svojí láskou, kyšákem. Oni se hledali, vole, až se našli. Jo, takže tam sedí v totálu, v kompletu. A vlastně jsme ještě přicházeli, tak ona měl se sebou igelit. Tak on na tom klíně měl, vole, hlavu. Já pak jsem se uvědomil. Došlo, no, mě taky potom. Já říkám, tak to je těžké. On je nějak vyspal, nebo? Na tom klíně igelit a potom pod tím igelitem bylo jakože hrozný masakr všeho. No. Všeho chuť. Musím si stavit. A spal. Tak ono má je spolu jako population, že jo, to je logičně. Proto ona jakoby, nebo vzali, aby tam šla chrápat. To si píš, že to tam, to si píš. Ale samozřejmě, pokud se vrátí močinátor k Brosečku, já, což já vzpokládám, že jo, důchodeček, tak ona řekne, my jsme spolu nic neměli. Jako já vlastně prakticky jsem ještě neposprněná, prakticky. Jo. Ale Brosečku řekne, já ti věřím, ty moje lásko, kolik chceš peněz. Tak mi dej celý litr, já ti skočím prosíka a zhodím přímo. To jo. Takže všechno víme, možná tam bude i Karlosek a spolu, možná se s nimi ještě domluvíme, jestli by chtěli house, všechno vymyslíme. No. Podle scénáře, pim, pum. A my jsme budeme dneska hodní a uděláme močinátorovi pápa. Bude taky pápa, pápa, pápa. Myslíš, že nás vidí? No jasně. Hezký dej, pápa. Dneska mají sluníčko, možná i uskneš trošičku. Sane. Jo, ježiš. A musíš si ale ten pytel hrát pryčama. To tak. Se zapaří. Tak, a vlastně možná i uskne i ponožky. Takže, ty ale... A ona nemá boty, všem si včera. To vždycky to všude házela. Jo. Vždycky poházovala všude boty a chodila vždycky v ponožkách. No, tak to je takový, jakoby její know-how. Jo, tak má. Víš, jako že... mám já, že piju kozle, tak ona... Je ponožková královna. Ale to jo. Teď ona se s tebou i koupala na tom... Bohdanči, vole, v ponožkách? Jo. Ty nevíš, že byla v ponožkách ve vodě? Jsem si nevšim. V ponožkách? Aha. To je ponožková lady. Tak se chtěla umýt třeba? Ne, to je ponožková lady. Jo, to je. To je takový její... Ponožková lady. No, vidíš to. Tak já možná teda vezmu jedny cíga, který tam nějak ale rozdám. Tak no, ale, ne, ať zapomenou, že vole, každý dostane krabičku, že jo? Tebě jenom zobáčky udělají. To bys, a 500 trapů a může domů. Ani na to smohli, může přijednou vidět, jak je to hodí, tady můžeme jít pryč. Vajnost uvidíme, případně se někdo otočí, mám tam nějaký vajnost. Takže uvidíme, necháme to open. Takže co, jo, vem akorát tu aku, ty vruty. Nabíral jsi to trošku aspoň? Jo, to plný. Jo. Takže uděláme,
My to samozřejmě uděláme sami, protože Hajde ten bude unavený. No, tak včera makal, po 16 hodin. 16 hodin makal. 16 minut teda. Pak já jsem si díval to video, jak dostal stovku, ty vole, a jak viděl ty dvoulitrovky. Ty jo, ten byl. Myslel, že můžu dostat dvoulitrovku, vole. Jako, co to bylo? To ani za to, ani, ten neudělal ani za stovku, vole, práci. To jsem přeplatil. No, a dostal stovku. No, jsem přeplatil, říkám. Vole. Hajde, vole. Nemáme nič, vole. Takže dostali včera litr vodky, nějaký cíga, vajnos, stovku. No. A nemáme nič. A nemáme nič, vole. Jo, takže to bys tady mohl být everyday. My jsme zavtra, zimně přijde tady David s fanouškem, poledne vlakem. A je to vlastně chlapák, který mě pomohl v Austrálii. Bydlel jsem u něj asi to jestli jeden nebo dva dny, myslím asi jenom jeden den. Já jsem přechrápnul, pak jsme byli v československé restauraci v Austrálii, jak jsem včera říkal o tom streamu. No. Takže se půjdeme podívat za hercema, předpokládám, že opět dostanu tady nějaké pochutiny, uvidíme za kterýma, všema. Sem určitě půjdeme a pak uvidíme. Možná, že bychom dali třeba, nevím, 2 litr aspoň, jak je ten, víš, ten chudák postiženej. Komu? Jak nemůže chodit na nohy. Kolik jako? Co, dvojku? Ičičkovi. Zblázen. No tak víš, chudák, vole, ochrnutý. Ty jsi dal někam do hlavy, vole, přes nos, nebo co? Jsi ochrnutý? Včera jsi byl normální? Co se ti stalo? No, to jsi nebohl jít, jo? Někde zase lezl, nebo co? Já bych ho třeba poslal, víš, kdybychom ho našli. A poslal bych toho Davida, třeba, víš? A řekl bych mu, že bych měl stát 2 litr. A on mu řekl, a co se vám stalo? My třeba řekl, já nevím, jsi na auto nehodu, vole. A jo, počkej. A pak bych přišel, ne? A řekl, co jsi sněl, jítíčku? No. No jo, my vlastně můžeme, protože tady budeme mít... No, ale ty asi budeš v rachotě, protože on přijde kolem 12. No, to já budu prasit. Že jsi, vole, zatím ještě, než vlastně budeš klasický oficiální herec. Co tam jsi ještě, hladil se? Mě to nebavilo ani. Co, herec, víš? Nebavilo by. No tak, ty bys nešel uživit, kámo. Tak asi jo, ne, snad bys denně a dvě krabičky denně? 500 bysnický dovez každý den prostě, ano. To by říkám, ale nestačilo. No tak by tak litr. A už tam řekl. A? Co se děje? No, jak naslyší, tady, ale ten má... My tady prostě vidíme everyday. Ten má sluch jak Kristi, jo. No. Poper, ty jo. Co pak? Co děje? Jo nic? No nic, no tak to jo. No jo. Jdem naskok, víš, zateplíme jednu stranu a jedem. Máme to hodně. Přijedou ke mně rodiče. Rodiče ke mně přijedou, víš? Maminka s tatínkem. Co tak sedíš daleko od baráčku? Ty jsi tady mají v průchodě, Je tam někdo? Oba dva, ne. A Sando, a ty? Carlos a spol? Chodím tady hlídat. Nejsou. Odsud od rána vypadli. No, pak jdem. Teď ty nemáš víno. Co? Máš víno. Možná pak mám v autě, ale teď mi tam nechce, no. No jo. Víš co, kdyby se dal možce 1500, tak ještě máš. Ale jako víme o tobě. Víš co, my tady nemůžeme chodit každý den s hektolitrama vajnosu. Tak, hajde! Nemáme nič, budeme tady dneska jenom rychle, takže nemáme nič dneska, jo? Budeme tady rychle, budeme se v trapu pořád. Zateplíme tady tu stranu jednu. Jednu stranu zateplíme, hajde. Jednu stranu vám zateplíme. Tuhle tu stranu zateplíme. Přijede mě maminka. Nekecej! Čo? Ty varíš? No a? Ale počkej, tady by měl varit někdo jiný. Ryže a jatra. Tady by měl ale varit někdo jiný. No to nevadí, já poznám tam. Detail. No. Tady by měl varit někdo jiný. Mhm. Ty fakt nevaríš? Ne. Důvod? Mhm. No důvod mi řekni, proč nevaríš? Jsem za konečně v noci vyspat. Proč jsi nevyspala? Ne, to byl zas to... Co? Popkání do piči. Ježišmarja. Ale neprší tam. Celý noc. Ne. Neprší. Neprší. Takhle, a čo? Kdyby jsi varila, kdy si myslíš vyspíš? Nevím. Myslíš, že to má roce? Při něm se nedá spát. No jo, tak nebude mít žádné jedlo, bohužel. No, protože... Takhle, a teď Aučo. Kličem. Aučo, poslouchej dobře. Kdyby jsi neměla semilka, na co bys dělala? Odišla by jsem na Slovensku. A tam by se o tebe starali? Jo. Aha. Jak jsi to říkalo, za tvých do. Haleluja. Aučo, Aučo. Kdo nepracuje, ten nejí. No ne, tak jsme se domluvali, Aučo. Vůbec to neber, že bych tady něco na vás nasazoval ve zlým. Domluvali jsme se, až bude baráček, v kompletu, s kamínkama, s vařičem, ze vším, že bude vařit Alča. Alčo, domluvali jsme se tak?
Teď to vůbec neber, že bych to myslel zle. Ale ty nechápeš, celé noci nespí. Nesmí spali. Protože furt chodí to, víš? Ale já jsem bol na vajde ráno. Stále musím dávať iba pozor, ako strašný pes. Ja ráno som bol na vajde. A podívej, Sanokan taky nespí a zvládne vajgli vařit. No. Ty vole, já se k tomu nemůžu ani vyjádřit, protože mě praskla policí cevka. Chápeš to? Co robí Libor? Páč. Co dí? Čumí. Čumí. Ty vole. To jsem dával pár vajgli. A papírky nemal. Tak jsem dával. Co z toho čeho budem dělat? Co ona dělá? Co dělá? Nebojím se... Máme se normálně, já to můžu říkat přes Aučo. Co Aučo dělá? No jasně. Ale proto máte kurva barák, vole, aby Aučo se staral o domácnost. No já vím, že se máš starat o dřevo, dřevo, vajgly a tak dále, dejme tomu na nákup. No. Když jsme zítra mají přijet návštěva z Austrálie. Zítra? Jo. V poledne přijedou vlakem, to je vlastně člověk, který bydlel v Austrálii, je to Čech, já jsem tam u něj přespával asi dva dny, hodně mi pomohl, takže zítra sem přijdeme kolem 12. No. Kolem 12? No. Takže asi vám něco dají. Co? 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 Ještě mu povedz, že přijde nějaká návštěva z Austrálie. No, když to říkám? Zítra. Zítra? Zajtra, je to člověk, je to vlastně Čech, který bydlel v Austrálii, teď nevím, jestli už se odstěhoval nebo jenom přijel sem. On iba stále čaká nějakých fanušiků. Když zítra? Kdo? Ale podívej se, Aučo, kdybychom se bavili úplně jako... Ne, já už mám toho dost. Čo? Aha. Jeho. Jeho? O pětej, o jednej... Aučo, Aučo, já jdu ven, nechci se rozčilit. Bez něj bys byla v totální prdeli, Aučo. A já už se nechci rozčilovat, ty vole. Co to tady, vole, povídáš, Aučo, ty vole? Furt dokola, víš? Já prostě, říkali jsme, uděláme barák a já jsem myslel, že Aučo, tě to nakopne ten barák. Já jsem chápal, že tamete, já jsem chápal, když chápete v té kravině. To jsem chápal. Ale teď máte barák. Ale mě to nakopne. Co? Jak? Kdy budeš, vole, něco dělat, Aučo? Kdy? Kdy budeš něco dělat? Kdy? Kdy? My tady děláme třetejný barák. Kdy budeš něco dělat? Kdyby si vstala, ty vole, řekla, chlapi, chcete kafe, vole? Tady, kdy budeš něco dělat, Aučo? To se na mě zlob nebo nezlob, kdy máš něco dělat? Ty bys měla Sanokana, jsi totální prdeli! Jsi hotová, Aučo! Moc se o tebe stará, všechno! Neděláš mi, Aučo, nic! Já bych tam místě, Aučí! Já už tady mám vytřeno, ty vole! Uklízíno, vole! Vařím, vole! Už tady mám vystav obrázky na zdi! Je to tak? Je. Aučo, pak se nadívej, že se rozčilu. My jsme to mysleli dobře, aby ses nakopla, trošku se restartovala, nejenom tady sedíš, vole. Ty jenom sedíš. A Sanokan si stará o všechno. Nebýt Sandokana, tak jsi hotová! Tak je hotová! Já nevím. Jak by se staral sama o sebe? Ona musí sama, čo, jako, já nevím. Ale čo? Zkus se na tom zamyslet. Já na to myslím. Zkus se na to zamyslet, my chceme všichni, aby se prostě dala do cajku malinko. Je ti kolik, 55 roků? Já se dám. Kolik je? 55 roků, ty vole. Já se dám. A jsi vlastně, celou dobu ten barák je tady hotovej, sedíš. Já za chvíli mám 55. Já vím, ale... to není dobře prostě. Celkový organismus úplně svaly jdou do hajzlu, všechno, vole. Ta mentalita, ta je, ona je hotová, jakoby, i psychicky podle mě. Že tady budeme sedět. Já už bych šel na oče místo, já už bych šel na houby. Už bych dělal vomáčku. Poslal bych tě pro chleba třeba. Vomáčku, Sandokan, co si dáš, kafíčko. Já už by na městě oči, už tady mám umytý to okno, víš, jak jsem upatlal? Já jsem myslel, že jen schválně umeje. Umytý okno, já už bych si měl baráček, já už bych prostě tady to taky musíme udělat, to taky nám tady prší. To musíme udělat co nejdřív, Aleši. Potřebujeme ty lina, ale. Jo, vidíš to? Já tě to ucu, já ti to udělám za jednu vteřinu, vole. Já si myslel, že toho baráčku, já myslím, že... No, já myslím, že ty si to vážíš, ale mně přijde, Aleši, že si to neváží, to baráčku. Jakože to je váš baráček, chápeš to, že máte baráček? Ale neděláš tady nic, Aleši? Ani to zasraný okno tady neumeješ. Ani tady to, ty vole, jsem dělal já včera. Je to tak, Sandokane? Co tam je ty to? Kdy nedělali bordel? Já nevím. On tam spal v tom pochcaným? On si dělal to většina tam. No to je jedno, ale spal tam, jo, ten Láďa? No. Tady bych řekl, Aleši, vole, staň, vole, dostaneš vodku.
To jsem se trošku musel rozdovádět, ale to jsem se ještě mírním. To se ještě mírním, protože mám dneska dobrou náladu. Přijede maminka, tatínek, Šášouka. Jim udělá dneska kafe, Šášouka už dělá kafe. Šášouka dělá kafe. A byl káves. Jo, on tam chápá, má tam deku. Chrápal tam, přines si deku, aspoň že něco. Ty vole, ten Láďa si přinese deku. Jo, ještě dovnitř, vole. Ještě dovnitř, vole. Má jenom lidé, jaký mám restartovat, vole. Ale sluníčko, má tam deku. Víš, já jsme si přinese deku, vole. Ať si tam nachcel, OK. Já se to vládat nebudu, jo. Ale už tam bohužel nemůžeme spát. Tak, a dneska se tady zapnu, takže dneska jsem byl v kávočku. Jinak, jako já myslím, že Láďa je v pohodě. Tak. Nevadí. Nevadí. To tam dali oni. To tam dali oni tu šňůru. Co? Atkos? No. Ale. No. Daj mi prosím tě cigáru. Nedám. Jo, děkuji. A mám tady co krabičku? Jo, mám tady co krabičku? Jo. Až mi udělá, vole, až mi udělá Alča kafe. Já mám vajdu. Až mi udělá Alča kafe. Chceš kávu? Až mi udělá Alča kafe. A? A já to chci vidět. Až mi uděláš kafe, tak vám dám půlku krabičky cigaret. Někde jsem to měl, mi to vypadlo. Tak kam jdeš, nebo raz na výlet? Jo, ne, až vás sleduju. Jo, a je to mokrý, kámo. Mám něco suchýho? To je mokrý v totálu. Mně nevypadly krabička cigaret, si vole. Já myslím, že si ji nechal možná teda v autě spíš, ne? Nenechal. Tím se musím někde předklánět. Krabička cigaret mi vypadla. Co? Vypadla. Vypadla mi krabička cigaret tady? Je tady někde krabička cigaret? Já nemám. Když jsem to měl v kapse, to mě říkají, že to neměl. Jo, je tam tady v kapse, jiným. Ale prosím tě, takhle, lidé. Máme něco to, abys si sednul, ten? Takhle, já teda nevím, jak jste na tom časově. Kdo má dneska čas se voholit? Kdo má čas? Asi Sandokan je rychlejší, jo. Kdo má čas se dneska voholit? Sandokan, myslím si, že až příští týden. Teď nemám moc času. Chceš se voholit? Tak já potřebuji zrcátko, jo. Nebo Sandokan mi to může. Máme zrcátko? Máte zrcátko? Tam je, na stole. Takhle, Sandokan, jestli teď děláš kafe? Ne, ona. Já to chci otáčet. Ona! Neboj, já to vyčistím, víš to. Ne, to chci, aby oče to vyčistilo. A to chci oče, aby to udělalo. Já. Takhle vlastně budete mít za jedno kafe, půlku cigaret, což je v dnešní době 55 korun. Pojď. Ale by dítěm umí to. Ne, to bych, já chci umýt od oči. Já to chci celý udělat, kompletu, ať mi to umeje, ať mi udělá kafe. Na. Já jsem zvyklý, když přijdu někde na návštěvu, že žena mě nabízí občanstvení. Na. Tak, a čem mi udělá kafe? No. A začne voda dneška už nemají fungovat. Rozeběhne se, začne fungovat Alča. Haleluja. A nemám ještě do toho aj napluť jako Mona. Ona do toho plula? Jo. Ona mi žádný kafe nedělala, Mona nikdy. Nikdy mi žádný kafe nedělala. Jo, možná dělala, ale třeba před dvouma, třema rokama, když jsme postavili ten baráček, tak mi dělala kafe, to bylo všechno čistý. To měli nádobí tam, měli tam prostě všechno. I ubrus tam byl, i vázička tam byla, všechno tam bylo. Dneska byla má, dneska, když jsem byl na Vajgli na nádraží. To tam sedí. Tam, no. To nic. Ale když jsem byl zpátky, jako McDonald's, ne? No. Tam na McDonald's byla Maruna. No to jo, ale neviděl jsi Monču? Ne, Maruna byla sama. Maruna Albert chodí, no. Ani pozdravila nic. Chodí Albert. Ale? Ne, to byla na McDonald's. Vevnitř? Jo. Žrát? Já nevím, možná taky šel. Možná vybíráš, že něco nedojí, víš, co čeká. No jo, co? A pak... Když ducho ty až ty ho máš po neděli. A pak išla na nádraží. No. Maruna. Ty, já jsem kafe od Alči konečně. Máme zrcátko? Tam je na stole. Tak a Alčo, nefixuj to, já se jdu podívat. Ty se budeš holit, jo? Dej mu. Zrcátko? Co? Pilka?
Počkej, kámo. Tu pilku si nechal... Vzal. To si vzal, tu pilku. Tak já musím do auta. Aha. To znamé velkou. Proč? No já nevím, jestli se mi to bude chtít brát. Pohol se. Je to plně dobitý. Chceš nějaký ubrus na to, na sebe? Co? A čím mi dá kafe? To kafe bude pro tebe. Já to nepiju. Taky nebudu pod ní pít, ne? Tak si dáš. K tomu dostaneš vajnos. Oni chtěli mlíko, kdo by vzal mlíko. Smetanu, 100%. Za mlčkou jsme nebyli, předpokládám, že je komplet osu, takže... Ne, ona tam není na nádraží. Ne, ona sedí u té fontány. Se není u boxera, víš? Já vím, že je český šák, ne? Já vím, že český šák. No, tak může být kdekoliv. Takhle, kámo. Velmi to rozumně. Tam byl, teď už by nechtěl... A neviděl nikdo. Teď už by nechtěl nikdo. Já taky ona ne. Je v totálu, bez bod. Ta smrdí až vole do západního Německa. Může tak? No. Vybrala ty jo, takže káva. Káva bude. Vybrala si. Teď jo, káva a my vlastně budeme citronanci nic. Teď nechci nepočítat něco. Počkej, já chci vědět, ale čím dělá kafe. Alčo, tak to já si natočím, kafe. Tam je. Káves. Tak. A kdo tam dal to vařit tu vodu? Já to ona. Nevím. Nedala to tam? Ona má, nemá ráda, víš. Kdo tam dal vařit vodu? A jak to mám zobrat, to nemám. Vždyť to udělal jsem dokán. To je jedno. Já chci kafe, celý kafe. To znamená, že mi uděláš vodu, zaleješ, dáš ten, já nevím, jestli máte turka nebo to jedno, a uděláš mi to jako celý. Teď už vlastně prakticky to kafe děláš ty. No ne, to ona spraví. Pojď nahoru do piče. Ale veď idem. No, tak. Spravíš normální kávu. Tak, Alčo. Musíš trošku něco se začít s tebou hejbat. Já jsem ti udělal tu proměnu, dát tě do cajku, udělal ti make-up, vlasy, holiče, aby začal s normálně fungovat. My sám dokud vymyslíme nějakou práci, ty budeš se starat o domácnost. Alčo. Vůbec to neber tak, že jsem takový hřbu, ale já fakt to myslím dobře s tebou. Všichni, kdo to sleduje, tak říkají, Alča, když se prostě do cajku bude pěkná ženská. Dám se, ale nekryči po mně. Já vím, Alčo, ber to tak, že jsem rozčilený. Ještě budám vrch? Já jdu po dobrým, po zlým, já už nevím, jak ti jakoby, aby se restartovala, Alčo. Normálně. Když jsi byla v tom bytě, tak jsi byla ještě jakoby fungovala v tom bytě, jak byla úplně pirátivně. A ty tady moc nefunguješ. Stále iba tu kriče. Kdo zase? Kráme nedíra taky. Ale čo, jestli kriče, nikdo nekriče. Když budeš být v paneláku, budou tam sousedi, tak taky budou kričat. To si člověk nemůže vybrat. Liboros, teď si myslím v poslední době, že se sklidnil, že je v pohodě. Co by jeho, třeba dělat ty řevy, OK. Tak, dej mi jenom. Ty jo, a čo mě přeje? No, takhle dobrý, ať máte ještě vy. No, no. Tam ještě co dát, jo? No, že tady jsou takový fuky velký docela. Tak to šel by přesunout dát koberec, ale když tady dám takhle, tady to prkna. Tak to neprkna, no. Jdu tam. A tady jsou a přesto mi dáme koberec. Počkej, kolik jsi cukru? Tak mi dej třeba. Tři. Dva. Jo. Já ne. Ještě. Já nemůžu kafe. No takhle, já nemůžu ty. Tak měli dva. No! Strojek? Víš, je plně dobitej. Ukáž. No na týden. Počkej. Já půjdu v pátek na nádraží v Holiči. No tak ten druhej. Nejde. No ještě jeden. Nejde. Nebo nástavec vzít. Ne, je to, normální, to, jako, ale to nejde, já vidím sám, ne. Já nemůžem... Jsi to dobije, jo? Já vím, já tam ještě, dobře, ale... Já tam ještě jeden, ale ten je to, ten je... Ten, já nevím, jestli vystačí na 100%. Já tě ještě přinesu. Já stejně tam musím jít pro pilku, ne? Mohl se na půl, jo. To by bylo hodně zajímavé. Já už se těším na kafe. Ty jo. Ale já to nechytím. Nemám... Už to je, Alčo, já to vypnu, ať se nám tady... Tak ale co teď? Jak to kafe udělat? Naliat sem, já to nechytím. A jak to děláte to kafe? To robí sandukan. A ty nevíš, jak to robí? Chytí a preleje, ale já to nechytím. No tak si pomožeme to do mikiny. Mikinu. Máte nějakou utěrku? Nemáme. Tak nějaký něco, nějaký hadr? Nemáme. No tak to už pak ale pozbývá jakoby toho smyslu, to kafe. Už pozbývá smyslu. No. A to vidíš, Alčo. No, to je tak. Já jsem si napůl to kafe spíš, jako,
Všichni jsme to udělali. Tak aspoň s nás se bude cenit, OK. Dáme cigár. Budeš venit, nebudeš ven? Nejdu ven. Proč? Lebo včera vás Handorka nutil. Byl? A proč? Hala, to volný prkínko, to je volný, tak to budeme teďko potřebovat ještě. Tak, tak kafíčko. No, tak ho, kafíčko jsme si udělali tak nějak se Sandokanem a se mnou a s Šencem dohromady. Takže máš kafíčko. Děkuji, Alčo. Děkuji, jdi do toho lesa. Ty na lesa. Jdu do lesa. Počkej, to mám to, pokotinu. Jdu, výhledově. Ještě jsem to vymyslel. Tam je jaký cíga. Nebude tak? Bude tak. Co? Dívej. Že nebude, jakoby, aby jsme zbytečně hraj neměli, takže bude takhle. No tam zamouchám, víš ještě? No, takhle dobře, jo. A dolů dáme a dáme přes koberec. Jasně. Že takhle bych to zase strašně moc vyšel. Já jsem chtěl dát takhle, že nejdřív. Jo, tak, tak Myšak, takhle jsem chtěl dát. Ty jsi to udělal. Takhle to, já ho tam zamouchám a... Ty jsi to udělal. A přes to koberec hodíme. No. Jo, desky, koberec, takže tady na strebe zateplená, tady ty škýry už dneska nebudou. Nebudou. Je tam teplo? To musí být teplo, je, je lepší jako bolo. Lepší. Lepší. A jak včera hodně pršilo, tak vůbec neprší? Ne, je dobře. Ne, pršalo. My to máme kámo větší radost než vole vy, mě připadá. Podívej sám, tam je suchý. Ty vole, no. Nepršelo. No tak to je vyzkoušený, ale tady pršelo. Takže to pomohlo, pomohlo. Co? Kdyby pršalo, tak volám. No, to mě jasný. Hodím. Dobrý, palety tady nějakou jsou, takže rozdáme, dáme nějaký cíga. No. Já jsem dával... No. ...ohřebíka a šlapeš na něký. Ještě mám Kanady. No a jo. Prosím tě, Liborosečku, maličký, poslouchej dobře. Zítra... ...přijede návštěva, víš odkud? Já jsem byl v Austrálii, vlastně jsem byl poprvé. Dvakrát, a jestli to byl poprvé... ...tak já jsem cestoval. Stopem, vzal jsem si prvního ten tracker, tir, a u mě vzal do Sydney z Golko až 1200 kiláků. A on to byl na půl Maďar, to si poslouchejte. Píše mi panoušek, kde jsi, kámo, co děláš? A já jsem v Austrálii u Sydney. A on, ty vole, abydem v Sydney. Oni se spojili s tím řidičem, si zavolali, oni vystavili na dálnici, on pro ně přijel. Tenhle ten kluk, kde pro ně přijel. Ty vole, to byl neuvěřitelná cesta. Odvez mě k němu k tím domů, tam jsem přespal, a pak jsme šli do československé restaurace v Austrálii. Ale ty poslouchejte! Já tam šel a kuchař na mě řekl jebej! A já tak to si děláte kozy, vole! Že to tam sleduje, ne? Austrálii. A on přijde v pondělí ve 3:12 vlakem s nějakým kámošem, byli tady. A přijdeme za váma, jo, takže nějakou prosím, cíka nějaký pokutiny. Chápete to? A on čem dělá kafe, ale... Co? Ale můj vnuk je v Rýme. V Rýme? Co? Vnuk. Jdu to rozdávat. Jsem to chtěl říct, ty vole. Jo, a dávám australský dolary. Kámo, australský dolary. A ty nevíš, víš jak americký. Ne, v té době to bylo 16 korun. Ale víte, z čeho to je ten materiál? Ta bankovka. Řeknu vám, že to není z papíru. Z čeho to je? To je nějaké plastové dolary, z čeho ne? Že to můžeš zmačkat, nebo to zmačkáš. Kůli. A roztáhneš to. No, ale nezlokne to. A to hoří taky. My máme plastový peníze. To nemá cenu. Jakože Austrálie, ne? Vybora se pro mě napadne, že to hoří taky. Kolik to má na náši? V té době to mělo jeden měl 16 korun. V té době, že tam bylo to. Nevím. 2,18. Ale Liboros, důležitá informace, hořej. Hořím! Tak si můžeš... Já budu prezident, tak já udělám taky dubácký peníze. Dubový. Co? No, gumový. Že někdo neodcizí. No, gumový. Nicméně, čekáme všichni, čekáme. Všichni to čekáme, Liboro. Běžte tak návštěvo. Jej. A velká, budeš mi velkou návštěvo. Věř tomu, jako, že jsi jmenil prezident. Ona ti říkám, že cítí ducho. Musíte být připravený, musíte být ve střehu. Ona nepřijde. Liborosečku. Ona ví, že... A nechodí. Já nemám ani nervy, ani náladu. Hele, víš, že to uděláme, ať se nahádáme, každý dostane 7. Ha, ha, ha. Krát 2, 3, 1. Ne, oni dostanou mý, protože jeden... Ty máš 7. Libore, dupiš má. A vy
vy to máte dohromady? Počkej. Máte každý, jeden má 6. 13 cigaret, jeden má 6, jeden má 7. Nikdo mě, nikdo má. Jo. Tak se to rozdělte. Nebo to máte dohromady. Jdu ještě, futerat. Dáváme jednu cigáru na půl, proto máme je půl. Jo. No, Jdu teda, Libros říkal, že chce to? Chce. Tak počkej, já vezmu teda ještě ten strojek. Vajnus vezmu. To je všechno. A uděláme tohleto a pojedeme to, pojedeme si posvěť. Myslím, bude pršet. Asi táta ještě, no, oba. Tak lidé, pokud chcete vědět, jak se to zateplí a jak Libros říká, bude vypadat jako mladík na 21 let, tak si půjde další díl. Vidíte, Libros, pím. Počkej, když ano, nebojme na drznáda, tak jdu já, nastupuju já. Tam nechám. Libor, rychlý ruce. Záleží na ruchu, na rychlý.